nás. Takže lidi, my vás vítáme opět na kanálu Crafting, z které se jmenuje Zero samozřejmě. Ahoj. No a dneska si zahrajeme mini-ane a bude to z challenge, ale jaká to bude challenge? No crafting? No můžeme dát. No crafting challenge to bude a jdem na to. Jo. Já jsem Takže mini-ane 2 nebo 1? No tak pod 2. Dajko. A pod zelený. Ty si VIPčko, ty nemusíš čakat. A, Zelený. a vyber si jumpera. Jumper a... Lebo tu ti je na hovno healer, také to my budeme na nich nabíhat. OK. My se asi nebudeme hrát kartičky, poker. Jako můžeme, jestli chceš. No, nevím, že či by úplně ze oni chceli. Diváci. No nie diváči, ale ostatní hráči, vieš ako, oni by radšej vyťahli meč a zabili nás. Ne, určitě ne, budou friendly. Budou friendly. Už to vidím. Friendly, vole. Jo. Tak ty fú. Kamo, já jsem doskakal parkour, počkaj, si to nezakliknout. Já tady ještě skáču, kámo. Ajaj. Hej, musíme ho doskákat, tak pojď. Veď ty máš toho draka, ty čo si mi robíš? Kvežičum, aha. Vidíš? Aha, idem sem, bum. A som tu. Bum. Ten drak je lepší. Tady je hráčů, kámo. Tady je strašně hodně hráčů. No, ok. Ty kokos, ty kde si? Já jsem dole. A co tam robíš? Takže... No, crafting teda challenge, dobře, ok. A co půjdem? Půjdem sea nebo jungle? Jak chceš? Mines nechcem, daj radšej SEA. Mines, tam sú, tam je malý prostor. Dobrý. Dá sa to ešte stále? No? Aha, tak tu už sa dá prechádzať. Ja sa idem kúknúť pod mapu. Si vypnu hudbu. Vyhrá si SEA. A tak kde si? Dobrý, takže si no. Tady jsem. Dobre, tak kam ideme? Poď za mnou. Tak asi půjdeme rovnou rushovat, no. No a týmto, keď klikneš pravým, tak to vyhodí. Jump, no, jasně. A my jdeme rovnou na to, takže možná, že jim zničíme krystal, ale to se uvidí, není krystal, tu je Nexus a ten sa môže ničiť iba po druhej fázi. A... To spletl s tím počkej, krystal. tu nakčum. Za tebou, kámo. Tak makry. Nemůžu, já jsem. Jak jdou po tobě všichni, kámo? A do piče. Jaj, tady jsou úplně celý tým. Zdroj, já mám 10 XP. Já jsem se jim mohl 3, no. Ale umřel jsem. Já se na tě, můžu si těžit jídlo? Asi jo, že? No jídlo, hej, naťaží ze mě. Já tě čekám u lůče. Ok, tak to doufám vím, kde je. Já si nastavím kompas. Ja mám 10 XP, jedného som zabil, mohol som mať ironový meč, ale smola. Zase to aj keby sme od ako získali irony, tak vôbec je nám to viec na čo. Nemôžeme craftiť. Nemůžem, no. To si potom musíme počkat, až oni budou mít, jo? Ironový brnění a tak. No tu som. Hoď jedlo, za tebou. Já mám jenom teda 4, ale tak doufám, že to pomůže. Čekaj ma. Tam jsou červení, ale hele. Kde si? Ty si tam zase skočil. Pojď je zabít. Tak tu má fire, tak to umreš. Jaj, oni už mají iron teď. Kde si? Já už jsem dole, že jo? Tak poď za mnou, ideme na modrých, nejdeme. Jaj, tak to dopadne. Ideme na červených je najmenej. Ale musíme hned, jo, jakože musíme jít spolu. Ne, že tam budeme zastavovat někde. Toto sú zlotí. Ale zatím mě to baví. Počkaj, zlotých je najmenej, zlotých, ideme na zlotých, poď. Okay.
Tak zlotý hned vypneme asi, tak vidím. Tento má anti-knockback. Mal brněně, kamo, mal brněně, zober si ho. Jej, za mnou. Pozor. Pomoc! Já dostávám. Zdraj. Já jsem On mrtvý. má životu. To je, No, on má, jde po mně. to je hacker. Alebo chod ku nám. Já jdu k tobě. Mám se otočit a zabít ho, zkusit. On má kilabru, ako si videl, vedaj vtedy anti-knockback. Mě už zabil. Tak a idem, tak ja ťa čakám u zlutých, pohni. Žlutých, ok. Já tady natěžím nějaký jídlo. Kamo, ja budem čakať u enchantingu. Tak kde zase? Je ti naproti jeden zlutý. No. Tak počkej, tak já už jsem Zhodil som ho, je dead. Nice. Já už jsem taky skoro u žlutých. Čakaj, ja som u tých lodí. U ich lodí. No já vím, já jsem za tebou. A kurva, otoč Jo, sa. otoč to. No jako trochu víc jich tam bylo. No, Tak počkej, tak natěž jídlo, zatím nějaký. počúvaj ma, my toto prehráme. My nevieme vypnúť ani jedného. Ty sa musíš naučiť zase, a zase to ten na hovno meč. Tak poď ideme. Modrý, vieme, hackry, ideme červený. Červený jsou v pohodě. Zltí sú hackry, modrých je veľa, červený, u tých sme stejne boli. A nebudeme úplne hlavnou. Áho. Dobre, to ideme k zltým. Obejdeme ich, poď, takto. Poď sem. Akože ťažiť môžeš, ak sa XPčka, to je na nízke, keď nemáš meč. No jasný, ale když máš takovej meč, tak to je úžasné. Červení tu nie sú. Jeden je v doloch, poď do doloch. A tak počkej na mě, že jo? Aha, ide, čum. Sejmeš ho, vypneš ho. Pomoc. Fú, dobre, poď, utekaj. Ja mám malo HP. Ne, utekaj, idú na teba dvaja. Pohodě, mám to. Aha, jo. Jaj, já se nemůžu rozběhnout. Ok, tak to nemám, no. A kde jsi byl? U Čech? Ja som down. Nevadí, tak pojď za mnou, no. Počúvaj ma, vidím ťa. Musíme tam... Ale keď takoho zabijeme a budeš mať málo srdí, čo to tak povedz a neutekaj tam hned. Hej? A kde seš? Ja u zlutých teraz iba. Ok, tak já už jsem skoro tam. Já jsem hned za tebou, tak čekaj na mě. Seš u toho Ironu, ne? Týpka. No ja už som skočil k červeným. No ideš? Žlutý, jsem u žlutých, no. No tu poď. Kde? To je slepý, k červeným. Kde jsou červení? Jo, tam, dobrá. Aha, popoluška sa nám zobudila. Veď použi to pierko, nedostaneš full damage na 10 sekúnd. Áno. Ty skade ješ. To je. Máme červená rostlina. No, a počúvaj. Poď. A musíš sa snažiť, hej? OK. A neskáč tam, keď tam budú dvaja. Ja poviem, že sa stiahujem, tak sa... Ješi. Stáhnu se taky, OK. Ideme, poď. Pojď rychle. Pojď ho zabít. Bacha, tu je Tak toho druhý. jednoho sejmem. Bacha, má Iron Match. Je down. Pojď ho Počkej. zabít, tady toho, červeného. Ale oni majú na chvíľu... Pozor, za tebou. Fú, kamaráde. A Idú je, za mnou? červený jde za tebou. Full iron. Ne. Já jsem se seknul. Ja idem k zeleným. Kudám, poď mi naproti. Já ti nemůžu jít naproti. On ma vypol po ceste. Jaj. Tři boha. Jdu hned za tebou. No, tak je to těžké, no. Zlutý, ideme na noho, poď. Vypne nás, ale nevadí. Jaj, to je Toto je challenge. ťažké, tohle je ťažké. Na toto my nemáme. No, ale tak já jsem se jim teďkom 2, no tak. Poďme sem. Snažíme sa ho aspoň vyhodiť. OK. Už nic, no. Pomač. Oku. Máš jeho veci?
Dobre. Jo, mám. Máš srdiečka full? Pozor, za tebou. Bacha, to je ten, on chce nazad veci. A tento zelený sa tu kúka, alebo čo? Hej, Počkaj, tu sú bodky. To pánočky. poďme. Tu je žltý, ale tu je ten hacker. Poď za mnou. Nechoď, ty jdeš k tomu. Jdu hned na nás, kam. Dobré, mám jednou. Já umřu. Utekaj, utekaj. Máš jedlo? Krima, Jo. doplnám jedlo. Krim, Pojď za, Vej. pojď. Yes, mám full iron mám. kámo, já ti vravím Krima. Jej, jasně, vole. Ty vole, a tak dohajzlu, tak vole, mám full iron a... Ale ja keď poviem, že má kry, tak kry, ale neutekaj hned preč. Tak ale já jsem tak tam sejmuli toho full ironáka, ne? Tak já jdu, že jo, na něho a zabil jsem ho. A měl jsem full iron. No, tak Na poď. tady máš. Tak Čakaj. dám si to a pojď rychle. Naťažíme ešte. Ty kam ideš? Já nikam nejdu, já jsem... Dobre, poďme. Mám 8, dobrý, to stačí. Musíme zabiť tohoto zombika. A ten je s nami. Není tu kaktus, škoda. Ideme, poď. Já jsem si mu toho ironáka, kdybych měl životy navíc. Zajebím ještě víc. Tak a... Zlutí dostávajú. Ideme Jo. tam? Čakaj. Ne. Čakaj, Jasně, ne. co to? Co si mohl myslet? Aj toto, bacha, bacha. Jaj. Bacha, Pojďme pomoct, rychle. Já umřu. tu je full iroňák. Ty vole. Mě vyplul na 2 rány snad. No, som u teba, Pojď sem, ahoj. kde seš? Tak toto sa nedá. Potom, kdybychom aspoň udělali armor challenge, ale... No, armor challenge. To by bylo trochu lepší, jo. crafting je Kdybys lepší. měl, kdybys Pojď. měl jako, Jaši. kdybys měl sharpness Zlutý, 5. zlutý. Kamaráde, Dobre. pomač. Tak to ani netreba, som mu... Ty vole. Počkaj, ty ho nahituješ, ja ho dorazím. Ďakujem, vieš ako. Á, krumpáč. FI2 Fortune. Chceš ho? Jo, no tak on má stejně na hlubinu. Má damage 4, keby mal aspoň damage 5, by som ho zobral a mlatil si ním. Vieš ako... Lopatou. Čakaj, tu sú full ironáči. Shiftuj. To jo. Oni ťa videli. Nechoď za mnou. Nechoď za mnou. Ty se v Já je piči. nabejtím. Ty vole, po mně jdou všichni. Dnes. Po mně jdou všichni celý tým. Kamo, u mňa sú ešte traja. Ja som mŕtvý. Po mně šli asi 4, kámo. Á, zltý, či modrý. Idú na nás, bacha. Ty vole. Ty si ich navietol kuňa. No. Áno, dozad choď. A pokud ho zabijem, tak budeme mít free věci. Pojď, zabij ho. Rychle. Priveči. Pojď. Ne. Ne, on tě zabil. Blbec mi nějaký volá. Ne. Mal si sa dať nerušiť. Si dal nerušit, no. Ne, Tu je jeden, Áno, tu je ne- ešte jeden. Pomoc, tu hore. Vypadli veci také. Hore. jo, já už jdu nahoru. Já jsem neměl ty, no. To je, typek. Ne, Bacha, uteká. Tak chyťte ho. Jasné. já jdu, pojď po něm. Máš speed, Jack? Ale to iba na Hned za chvíľu. to. Mám to jde vidět, no. Pojď po něm. Aha, červený zora. Já vidím, no. Ty vole, je to vždycky. Já ti jdu pomoct. 3, 2. Aha, tak jestem menej. Tak ja by som myslel na tých modrých. Tých je tak najmenej, čo povieš? My to Doska. furt dávám, jako zelení mají 80. Máme výhovorku. Quest nevie PvPčko. Sme oslabení. Mission failed.
tu nikdo, ne? A tu je. Kde? Tu. A tak nechoď na něj sám, že jo? Ty vole, tak to jo, kámo. Bacha, on je PvPčko. Kde si? Já vás No ne, ty tam jasně, príde. je PvPčko, no. Počkej, ne. On Kamo, má ty málo si tam života. prišiel po 3 sekundách, ako ja s ním fajtím. Pojď a kam jdem? Vážne. Žutý hore. Pojď ho zabít. Jaj. Jaj, co to bylo? Ach jo. No kde si? Jaj. Hej, to bylo. No toto porejdem. Počúvaj, Pojedem. ja už viem, aký tam je nadpis 0 Ne, kilov. Vieš ako, Tak obidva já sme mám lami. hodně kilo, jako já už mám asi 4. No. Free veči. Jde. Vím to. Pozor, Diamond, typek, kam? Zdraj, nemáme dobrý meč. Ne, tak mi pomoc, ne. Pomoc. To je vžití toto, vole. To je vžití. Ani mi nepomůžeš. Ja som ti porazil, utekáme. Veď Ale oni sú byli tam traja. věci, já jsem neměl nic. Vole. A kde seš? U nás, v bejske. Okay, tak já jdu. Ty jsi umřel? Kde si? Podelím sa s tebou. Já dík. Hej. A Stianu, ty by si nemal mať kalhoty, lebo vieš, ty si tu ten chlap. Tu máš skin chlapa. Poď, ideme. A teraz to nedosrať. A najlepšie sa takto iba potulovať po tomto, po mape. A zbierať veci, ale... Tam nejdeme, tam No, zabudaj. tam určitě nepůjdem, to taky nepůjdem. To je strašně hodně, kámo. Hej, ale... Poď sem. Ja idem prvý. Alebo obidvaja tak naraz. Otočka. Full ironák. Proč? Otoč sa, ne, poď sem. My si ich tu vychytáme, čakaj. Poď hore. Tu na hore a keď oni pôjdu sem, Užití. bacha, ide. Ty si v piči, kamarát. Ty kam si zdrol? Já nevím, nikam. Nikam od něho pryč. To se tady hned. Ale on je tam. Skočíme mu z vrchu. Poď. Počkej. Poď. Ja FK, poď. Pojď, zabij ho. Ja som vyjadol meč, poď. Uzu, doči. Poď. Jdu ti ho pomoct. Jaj, co to bylo? Mě odpalil to TNTčko. Pozor. A tak. To je v říti. Mohli sme mať veci, kde si? Bol. Dobré, nice. Ty žiješ? Jo. Ne, už ne. Jo, mám. Jo, žiju. Ale on má TNTčko, ten typek. Se ho bojím. No jasně, už jde po mně ten full ironák, no jasně. Jem ti naproti. Poď. Utekaj. Mi pomoc, ne? Ty vole. Ja som ich kus držal. Utekaj. Jo, dobré. Vole. Ty vole. Ty škade bežíš? Já jsem umřel, že jo? Kámo. Jo. To je haj, toto challenge. A ty si mal tie moje veci, že? Ne. Vlastne TNTčko lama. Já vím, no, že no. No kde si? Ale musíme chodiť. Uaj. Já chodím teďko, já jdu modrým. Počúvaj ma. Tady typek, on si enchantuje věci. Ne, haj. Free veci. U nás. Kámo, naozaj. Kde si? Poď ku nám, do lodi. Tady jsem. Damage, page. Ja ich budem mlátiť týmto. Tu máš aj full. Já jsem mrtvej, že jo? V Já nevím, lodi. kde seš, jo? V lodi. Hodí. Já nemám stejně meč, no. V lodi. Tu sú... Áno, ja vravím, tu sú veci. Ja nemám meč. Ja nemám meč. Já taky nemám meč. Tak počkej, já skočím dolů. A počúvaj ma, ja som si... Veď tunak v tej... To je idiot. No ale já jsem neměl meč, jo. Ani ja. Ja som si zobral kit, čo má ten luk. No. Mám luk teraz. Tunak v lodi. Jo, mám to. A tu. Ale já mám další free věci. Tu. Nice! Kámo, čím co mám? Čo? Já mám tolik věcí. Tam nahoře byly ještě nějaký věci, víš? Nice. Máš tam také meče?
Ne. Zober si kit Archer, alebo ako sa to volá. Jo, já vím. Korigen. Tam, keď ako zabíjaš, tak počasom by sa ti mal zväčšovať sila luku, ako Infinity. Kto sa hádzete? Počkajte, šitky sa hodia. Do čestky, tak kde? Ne, počkej, já si to... Do čestky, lebo keď Enter česka. Aha, naozaj. A naozaj my môžeme vyťažiť zlato, vypaliť to a tunak je v obchode. Já mám 45 ironu, no. Kdyby mi někdo Pojď. vykraftoval věci, tak no. Poď. Dobré, tak já už mám nějaké věci. Bacha, teraz nemáme Korigena. Teraz musíme... Tam jsou taky free věci. Bacha, žltý. Free věci. Nice, mám ironový meč. Nie, No. to nie si ty. Kde si? Idú na nás Tady beru. žltý, ja utekám. Ťa kašlem, kamo. Nice. Kde si? Ok, dobré. Tak já jsem full iron s... No tady jsem. Kde seš? Na nás idú žltý. To je Aloha. nějaký Hulk tady. To je Hulk. Či co? Ja mám sekerku. No ale zase... Mám emeraldy, no. Emeraldy sú tu, ja piču. Aha, ok, tak já. Nechceš luk? Hej, nechceš železný meč? No, chcem. Daj. Vymení obchodná. Nechci, sorry, když na jednotka. nás točil, vole. No dobré, už je zabili. Už je zabili. Čekaj, já si musím vyprázdnit inventář. Pod nás žltých. Já mám strašně dobré věci. Jak sa do no triafám? 3 hity za sebou. Jasně, no. A to jako co chceš dělat tady s Na tím žltých, typkem? 4 to. Otočka. Ty kam ideš? Tak já nevím, Nechťa. já jsem šel za nějakým typkem. Chodím solo. Kde seš? Počkej, já jdu k tobě. Ale já nemám jídlo, já už nemůžu sprintovat skoro. Čekaj, já si tady natíhnu. Dobré. Já mám takový. U žltých sú redky. Proč? Jo? Tak je pojď zabít. No. Len aby sme neprišli do veci. Tak já mám Ale nie, stejně pod ich jednu snajpiť. No tak je snajpit zatím. Tady vezmu luk. Tam je další. Tam je full iron, hej. Nepůjdem ho zabít? Strieľaj, hej. Dáme full diamond. Červený. Nepôjdem ho zabiť? Ty čo tu hádžeš? Já tady vyhazuju nějaké kraviny. Keď tam už nebude ten... Poď tam. OK. Zabila tým lukom. Yes! Nice. Mám power 1 Unbreaking Infinity. Bacha! Jo, Poď na ňo. on jde na mě. Ale já mám málo životu. Tak Já pojď. nemám jídlo. Já nemám jídlo. Máš jídlo? Já mám 3 On má srdíčka, TNTčko, tak- pomoc, kamo. A tak já mám 3 životy, co ti tam budu platnej? Pomoc. Tak já si jdu natěžit jídlo, šarap. Se tak kašlu. Já mám hlad. I'm hungry, fucking idiot. Kamo, ja som zabil ďalšieho. Pomoc! A dobré, já Vrch, chci mu pomoct. vrch! Hore som, hore, za tebou, idiot. No, dobré. A pojď. Jo, toho zabijem. Tam je nahoře. Já je to Bacha, TNTčko, zabil ma. Zober veci. Dobré. No, nesebrám. Mám. Máš Drake, napíš lomeno TRAD 0x. Počkej. A ťa kryjem. On jde po mně další. Zase. Kryjú tě. Jo. Tady je máš. Rychle. Vem si je. Tady. Ne, bacha, bere to ten zelený. Fú. Už som myslel skolabovať. Ty vole. Máš čepku? Pojď sem, tady. Tady, jsem ti ukázal. Jsem ti ho neviděl. Iba zdržiava s kámo. Máš ten meč? Čo ja viem? Dobře, no. Zabíja lukom. Lukom. Já mám. Lukom, zväčší sa, ty pôjdeš mať power 2. Ale já nemám ten archer, já mám normální luk. Tak proč si to nedal? Jdem na ty lodě?
No okej. A chceš ísť za tým červeným? Právě. To nerobí problém. Ja som taký klavý, lebo oni sa vôbec nehýbu. Dobré, dostal. Dostal. Já už nemám šupy, no. Ja mám iba jeden. Jsem tam hodně špatný tež. Pojď, já jdu na ně. Tam je full červený full dia. Nic, no. To si hned rozmyslím. No. Ja ho naserem, čo povieš? Bum. Jaj, ty no, už jde po nás, kámo. Ne? Jde nebo ne? Ja nemám jedlo, keď tak ma bude zochrániť. 6. Aha, vybratá. No, A keď tak zalezeme do portálu. kde je? Ten půdání. Tu je! On tady není. Za tebou! Já jdu pryč, já odcházím. On má obesel. Dohoň. Kámo, ja som išiel do porta. Modrý, utekaj. Sme v piči. Kde je ten modrý? Tu na gore dvaja full diáci. Joj, jo, no a kde je náš tým, že? Oh, wow. Já si myslím, že jsme tohle vyhráli, no. Joj, jasně, a kde je ten náš tým, jako? Kde je ten náš super tým, no? Aha, tam hore, kúkaj. Pozor za tebou. Či kokos, vtedy keď ja si ťažím jedlo. Jasný, no. Tak to taky znám, nebo. Jaj, a já mám jenom bodky, no. Jasně. On šel do portálu. Hoď ho do portálu, hoďte ho do potratu. Ja už som chcel povedať, portálu. Hoďte ho do potratu. Počkej, kde já si? jdu do portálu. Počkej, já si jdu vzít kit Korigen. Archer. Lebo počúvaj, urobíme to Tady tak. není. No, Aj Pyro je dobrý, aj Jumper. Ale Korigena Jas. vyskúšame, poď, kde si, za tebou. no tady jsem. A. Jaj, proč mi dáváš? Damage 4, väčší ako... to je také isté. Tak já mám železný. A to sme prehrali, my sme iba 4 a zelený. Free väčší. No, nohavice. Aby ti netršal len tak vo vetri. Ďalšie free väčší, ďalší meč. Pozor, ale tam už nejde. Nice, kámo, dostává. Snajpi ho, ja utekam. Kamo, dostáva. Kamo, ja iba tak zakričím akože. Bacha, pomoc, hacker, kamo, hacker. Ty si vypol hackera. No jasne, keď ja som ti ho nahitoval. Bacha, tu je ďalší, skaz na ho, poď. Jo, už. Poď na ho. Ne, nemá šanci. Aha, červený, otočka. Jo, tak to už je trochu jináčí, kámo. Otočka ku nám. To už takovejhle drak není, hele. Ja som ho vypol. Modrého? Ja som u zelených. Teda modrého. Ja som u nás doma. Kde si? U nás doma. Jaj. Už je po mně ten full diamond. Nezaved ho ku nám, prosím. Utekaj. Už se k nám nebude. Oni tu k nám vzduchom. Ja zdrhám. Jaj. A je to háj. Už jdou k nám. A je to háj. A ja zdrhám. Ja idem k zlatým. Je to hajzlu. Posúvaj, stredneme sa u zlatých. A je to v hajzlu. Kam. Stredneme sa. Počúvaj ma. Stretneme sa u zlatých. Ok, dobře. Tam si dáme rande. Tam bude čoro moro. Beru. Už nám to. Ťuň. Ok, už jsem u žlutých. Ješi. Hej jsem. Dako som tu videl, taký nick. Ideš ako prvý. Aha, ty máš tiež väčší. Jasně, já nemám věci. Máš, neboj. Kde si? Já nevím, já jsem v tom. Tady nikdo není, dobře. Zmením Okej, kit, takže- toto je na hovno kit. Zoberiem healera a potom keď krič, keď budeš mať málo životov, tak nás... Pomoc! Aha, Kde? Co? kamo, červený. Kde seš? Idem nazad ku nám, oni na
Aha, ja ako som to dal, tak ja som u nás doma. Ja nie som toto. Kamo, No co? idem nasať k zltým. Tak běž, no. My sme iba traja zelení. Ostan ma Jo. tam, čekaj mne tam, lásko má. Musíme jak stát teď. Neboj, to prežijeme. A potom keď bude som málo životu, tak za kríž ja nás vyhýlujem. Okej. Zobral som si kid healer. Vieš, ja tu utrácam Kamo, pomoc. Fú, už som sa zlakl. A tak to ide k tebe. Červený. Tak ho zoď, zodu. Jde po mně. Tak má zvuk, zodu, ne? Přijde, vole, vyjde. Tam je. Hodím ho zajebe. Nemá nic. A je to červený, musíme je vyhubit. Škůdce dostane. To je ten škůdce. Tady určitě bude někdo. Také opuštěné doly. Také jeskyně. Fú, a ty ma čakaj. Doufám, že nahráváš, koukni se radši. Koukni se. Nahrávam, neboj. Že už natáčíš docela. Dobré, pojď za mnou. Ty ma chodíš za mnou? Či kokos? Jo, tak běž. Choď ty, teraz bude tvoja vina, že si nás zaviedol takto. Ty si ten No, do červených bych moc nechodil. Rasneme ich drveným Jenom tak nakouknout bych. Já bych normálně jenom kempil. Jenom tak nakoukneme. Dobrý den, je tu někdo? Není. Zakempíme se tu. Jasné. Naše jeskyně. Domorodci. Skoro omega. Ne, ale se nedostanu zpátky, no. Já nemám ty. Víko bloky. Alfa samci. Hello? Motherfuckers. Ja myslím, že sa otočíme tu. Čo povieš? Proč? My sme zničení, bacha na to. Neříkej. My sme iba my dva poslední zelení. Poslední svého rodu, ideme sa rozmnožovať. Ajajaj. Jdeme si založit náš klan. Jo. Počkaj. Prečo klan? Ja klan nechcem. Ja chcem rodinu. Wow. Sme poslední. Poďme. Stiahnem kaloty, aj ty stiahni, poď. Dobrý, poď, kámo. Musíme robiť aspoň zo 8 detí, 8 priateľov. Poď. Je tam někdo? Co myslíš? Neviem. Jo, ja sa bojím, kámo. Ja nemám čo stratiť. Mám jedno srdiečko, nemám čo stratiť, áno. Idem tam. Teď jenom ty dva soldiáči. Som u nás, chod do portálu. No som tam. No. Teba to neodhodí, dobre, toto je dobré na odlákavanie, keď na nás pôjdu, ich odstrčíme. Poď. Ideme, baby. Počkaj, mám dobrý krumpáč. Ty Archer, to radšej nehoď. Ale čakaj ma. To nevie skočiť, čum, aha. Čum. Poď sem. Typek! To som ja. To jsi ty vole. Tak to je tady úplně opuštěné, tady to ten... Veď sú iba 5 červený, 4 modrý a my normálne tu 2 zelení, ktorí nemajú Nexus. Pojď doprostřed, pojď. A vieš, že keď umreme a skočíme tu, tak to už ukončíme. Jo, čekaj. A zase fáze 5. Tam je typek. Ne, otočej. Otácaj to, vole. Pojď tam tu zpátečku. Ten blinker. Skoč to. Ajajaj, fáze 5. To skočíš, poď. Z toho druhého. Vidíte nemožného Knejza. To skočí 20 bloků, jo. Komu vidia, som to skočil. Tak ty.
Otočka hráč? jde po nás červený. Ne. Země Pojď si mi pomoct, mrtvý. dělej. On jde po tobě, dobrý. Počkej, pojď za mnou, pojď za mnou. Pojď za mnou, pojď, otoč to. Teda neotočuj to. Otoč to, dělej, otoč to. Já jdem do... Alfa samci. Já jdem do žlutým, do portálu. Já jdu za tebou. Něko, nebo já jdem do portálu, já zmiznem. Fú, Nice, hituju ho. umřeš. Lol, on ani neví odkud dostal. Ne, prosím, Crazy, neumíraj. Crazy, lásko, Ardo. lásko, podkud Už je po mně určitě, ne? lásko, Hej, běž k těm žlutým, běž k Běžím. těm žlutým. lásko, Já nemám jídlo za sebou, lásko, kde jsi? Jsem u žlutých. já jsem u žlutých taky. Lásko, jdeme za mnou. Jině, Tu jsem. držu. Vidíte, ako se rozprává so svojou ženou, která mu porodila 300 dětí? Joj, No, tu jsem, vidíš ma? tady je někdo Poslouchej, aktivní. pojď za mnou, počkej, ne, pojď do portálu, zobereme si toho, ako se volá ten, co Pěrko. No jasně, až tam bude ten full diač, tak mi nic neříkej, jo? Prosím. Měli budeme mít Pěrko a odskočíme, jdeme jich tak nasrat, co pověš? Joj, Dávy mají prednost. Čo je kokos? pojď. A to... Všetko v piči. Per... Ideme, pojď, pojď. Ale Počkej, ideme k modrým. ty. Modrý sú bližšie. Okay, dobře. A keď tak utekáme k žltým. Alfa samec, pojď. Omega. Ja som tu ten alfa, ty ide za mnou. Nie, ja za tebou. My jsme alfa samci. Kto povedal? Kto povedal, že my? Ja som počul, že iba ja. Ne, není pravda. Oh, Ať to... posledně, na budúce si chcem postaviť domeček hore, ale... Čo na nich, jak ich ničia? Aj. Keby si teraz mal luk. Poď sa kúkať. A je to v řiti. Nie, Já poď sa nemám kúkať. luk, vole. Nie, poď sa kúkať. Aha. Čum. A je to Jak vlajč. utekajú, jak utekajú. Zdroj, červený. A týmuje. Je to v řiti, kámo. Jsem v řiti. Skočíme na něho. Prosím, nech mě. On nás vyhubí. On nás vyhubí. Zdroj. My sme poslali svojho druhu, nechaj nás. Ide sa modrý, dobre, tak zdroj. Utíkej. A modrý ide potom červenom mne. A je to v řiti. Utíkej, dělej. Mám smrt. Utíkej. Run. Čus. K žltým, vieš, ako sme On sa nejde za dohodli. náma, on už nejde za náma. To v klidu. My jsme posraní z Ty toho kokos. strašně. Já si jdu vzít luk. Pojď. A nie, pro mňa môžeš ujsť. Crazy. Tak Ne. kop Gravel, tak dostaneš luk. Ne, Crazy. já to musím, já musím. Keď Alfa ty, samce. tak aj ja. Poďme. Za nás. Do boje! Vidíte, Kvejza, keď toto, jeho fantázii. Sme 2 proti 9. Kvejzová fantázia, Ale do máme boje. dobré věci. Kvejzová fantázia, do boje, proti 4 full diamonds, dodáme do boje. We Do must do it. boje. Ratatat. Tam sa by sme sa mohli dostať tam hore, čo povieš? Tam hore, poď. Kamo, Týpek, zpátky. Ratatat. free večí. Nikdo nejde za námi. Alfa samce. Sub 2, tu má run. Nice. Máš nějakou... Nice. Dia sú tu ináč, nemusíme nič craftiť z dia. Poď. Ja musím sa aspoň vychvalovať, že vykopal som 3 diamanty. Alebo našiel som 3. Teď už jsme v pohodě, teď už jsme dobří. A čum, jak to skočíš, čum. A jo, tele, okay. Nakop si veci a pôjdeme hore. Tě budu kryju tě. A nakup si aj ty, a teba nekryjú. Ja ani Okay. nebudú. Už vidím ten full dia za náma.
Vidí nás modrý. Drej! Kde? Tak tam hore se asi neoplatí, co myslíš? Já nevím, já bych tam zkusil, protože jako bylo by to aspoň trochu fajn. Máme aspoň šanci tam trochu přežít, jo. Chviličku. Pak sice chvilku, ale Kryj záda. buď tam. Kryjem záda, hej, keď tak. Upgrading. Dobré, je to upgradeované. Dobré, střílím. Ratatatata. Či koľko si sa Střílej. netrafíš. Proč Ale přežili jsme. vyhrali? Vyhráli jsme. Já my jsme vyhráli, my jsme neprohráli. Ja som bol v 11 v top kiloch. Já v kolikatých? No tak to ukončíme, čo povieš? Zabití 8 korun. Počkej, 9. Tvoje No. pozice, 9, nice. Počkaj. Tvoje pozice byl 7, aha. Já? Ja mám 7 a 11 som zabil. No tak ukončíme to, čo povieš? Jo, takže doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like a odběr. A čauky. Ahoj, ahoj. Čau.